Dneska si jdeme otevřít vlastní sámošku, nebo no, oni to nazývají supermarket, ale za mě je tohle spíš sámoška. Máme to na takovýhle krásný ulici. Může nás přijet auto? To je moje otázka. Může nás přijet auto? Pomoc? Halo? Halo? Dobrý, děkuju. Opatrně, to je fakt divný pasát. Každopádně, chtěl jsem říct, že jsme ve Švýcarsku, protože tamhle to auto má švýcarskou značku, ženevskou, a tady to je americký taxík, takže kdo ví, kde vlastně jsme. Každopádně, tohle je naše sámoška, nebo respektive tutoriál, aby jsme se podívali na to, jakým způsobem to bude fungovat. Na čase naskladnit nějaký potraviny, podíváme se, co tady máme, co budeme prodávat. Já bych prodával, na čem je největší profit, to je ta otázka. Chleba, mouka, cereálie, olej. Podle mě si lidi budou kupovat určitě pastu, olej a mouku. Jo? Tenhle se tři věci věřím, že se budou prodávat. Pojďme se koupit. Měl by nám být doručený v balíku, prostě makro nám sem přijelo. Jdeme otevřít. Já jsem to tam položil. Já to potřebuji otevřít a naskladnit to. Tak to dáme sem. OK, tady máme mouku. Vyhodíme krabici, co máme tady? Tady máme olej můžeme dát vedle. Šmar, to se nám ani nevejde do toho regálu. Jo, vejde, dobrý. Mají to vymyšlený dobře. A co máme tady? Pastu. Tak pastu dáme taky sem. To je taky zásadní věc. Panzáty. Tak ty rozhodně lepit nebudou. Tak jo, musíme nastavit cenu. Průměrná market cena je 3,71, tak bych to dal za 4,20. Teď máme o něco větší profit. Olej, průměrná cena 4,50, tak bych dal 5,55, aby jsme byli dražší, a tady je průměrná cena 3,12, tak dáme 3,5, musíme prostě ty marže mít, jako máme sámošku, je to corner shop, tady prostě nejsme v supermarketu, tady to bude drahý. No a podívejte se, jakou klientelu to prostě jako přitáhne. Dobrý večer, pane, nebo dobrý den, nebo cokoliv, co zrovna je. Vzal si pastu, máme ji předraženou, no. A tak jo. Pípnout, 3,50, díky moc, kolik mi dal? Kolik mi dám zpátky? Change 1,50, jo takhle. 1,50, jo, 50 centů. Tak jo, a hotovo. Dobrý, díky, naschle. Další typeček, no a jaký lidi nám sem chodí, když tu cenu nastavíme dobře? Prostě musíme to dávat předražený, protože ty lidi pak chtějí prostě jako, nebo chodí nám sem jenom lidi v obleku. To je ono, tak to má být. Scan, 9, kartou, jasně. Dám tam nějaký dýško, můžu ho okrást, když bych tam dal 9,06, co když to dám? Já jsem se uklik, já jsem to chtěl zkusit jenom na centík, jestli náhodou já tady rozhodně tady nebudu krást. 9,75, vracím mu 40, takže 2,20 a 25 centů. Tady to máte, šéfe, no to je ono. Písk, kolik mi dal, 5,55, to je přesně, jo, tak díky. Píp, kartou, jasně, 3,50, taky bychom mohli mít lepší terminál, který by to ukazoval prostě automaticky. A nebo bych se mohl uklikávat o nul, že bych prostě jako tam šoupnul a bylo to prostě jako, že ne 3,50, ale 35. A byl bych jako, já se omluvám, destinná čárka, co mi tady nepovedla, haha. No, asi by mě přišli brzo zavřít. Dobrý den, pane. Dobrý den, co to bude? Pasta a olej. No, to budou alio, olio. Koukru a vidím, pane. 9,05, možná bych se mohli zdražit. Protože jakoby vadím, když čaržu špatnou cenu, ale když jim to jakoby napálím, nějaký ten dolar navíc, tak jsou s tím úplně v klidu. Můžeme upravit tu cenu, nebo je moc pozdě? Možná zítra ji upravíme. Ty lidi pak podle mě budou naštvaný, že to je třeba drahý nebo něco. A jako jo, nám jsou chodit celkem lidi. To jako to by mi vůbec nevadilo mít takovouhle sámošku. Tak jo, 7,70, paní, žádný dýško, ne? Tak ne, dobře, díky. Jako jenom jsem vám to namarkoval na kase, že jo, samozřejmě, takže to jako chápu. 4,20, jasně, není problém. Tak, díky. No, krásný. Store level 1, vydělal jsme $68, to není vůbec špatný. Hele, pojďme zdražit. Co je levný ten olej? Můžem to 5,50, ten je dost drahej, tu pastu bych zdražil. Bude 3,9. Myslíš, že se to někdo koupí, když mám 39 reálně?
To nemůže fungovat. To nevěřím, že si někdo vezme. Jestli to bude fungovat, tak tady absolutně chargeu prostě jako nesmysl. To všechno zdražím jako o nesmysl. Budou to ty lidi kupovat, že by tady to stálo třeba 21. Jo, a tenhle ten by stál 15. Jestli to ty lidi budou kupovat za tuhle cenu, tak to je crazy. Jako teď jsem na několika násobku market ceny. Teď jsem prostě jako... Sakra, tak to jsem možná přepál, dobře, tak kolik to bylo, 4,20? Asi jo. Asi to bylo, tady to bylo taky 4,20. Můžu prodat všechno za 4,20? Tady to bylo 5,2? Tak co, budete to kupovat za tuhle cenu? Za tuhle cenu, musíme najít tu dobrou cenu, kde nám to ještě jako budou ochotný brát, kde nebudou říkat, že to je moc drahý. Já se to dal jako trošku do nesmyslu, no. 5,20, to je krásno, takhle se dělají prachy. Lehce nad market, ale je to prostě corner shop, máš to za rohem. Tak pojď, koupíš to? No, to bude moc drahý. Koupí si to, to je jasný. Ty špagety teda jedou, ty bychom měli zdražit. Kolik nám dala? 0,80 mám dát, jasně. Tak jo, naschle. Kolik nám tady zbývají? Tady nám zbývají poslední dvě? Jo, poslední dvě. To možná doobjednáme. Ta pasta tady celkem frčí. Co? Pasta? Já se bych koupil. Jako vyděláváme na tom slušně, takže proč to neudělat? Co tady? To je zamknutý, tam budu moc mít podle mě sklad. To je jasný. Tak jo, pro co si jdete? Tu pastu zdražíme. Tu pastu si kupuju až moc. Ježišmarja, tak to už... Jak je moc drahej? Bych to jako můžu zlevnit, 4,20, kolik vracím? Nic, ale přesně. Šup. 8,40, tady. Tak já jdu teda zlevnit olej, jo, a naskladnit pastu hlavně. Tak. Šup. Tady to vyhodíme. A zlevníme teda olej, tak ho dáme za 5,1. Jo, tak za pět, ať nežeru, je ve slevě. Dneska máme slevu. Pasta je furt stejná cena, doufám, to se mi nezměnila. Jak moc drahá, teď to je dobrá cena za pastu. 8,40, nevracím nic, díky moc, 4,20, 80, tady. Počkej, jak je moc drahá, o kolik je přepál, no dost no, 4, on si vzal dvě, to jsem nemusel dělat. Musím dokoupit mouku. Jo, už jdu, ježišmarno, tak to je krásný nákup, 18,40, to přijďte zas, vám bylo úplně jedno, že to bylo předražený, absolutně jedno. Mouka přidat, jako šíko, můžu koupit další věci, jo, jakože, hele, nakoupil bych prostě všechno tím pádem, i to, co tady, jako bychom předtím neprodávali, protože prostě na tom uděláme prachy. Hele, co je, ty jsi přišel podívat a odcházíš? On přišel si pro něco, na co jsme neměli skladem. Tak jo, cukr dáme sem. Je. My můžeme mít otevřeno jako non-stop? Asi můžem. A ten cukr jsem ještě nenacenil. Sorry. Moment, hned jdu. Ten cukr stojí... 5. To je krás, tam je dobrý resell. Ale možná bych mohl rozsvítit. 6,30, vracím ti 3,70, už na to nevidím. Nemáme světla? Bych to třeba rozsvítit, jo, máme světla. Dobrý, kartou ne, hotově, je to přesně, děkuju. Olej, díky, 5, nevracím nic. Tak jo, můžu tady už dodělat ty ceny, já tady mám zboží, potřebuji to rozkládat. Jo. Kam to můžu dát? Chockpick. Kolik bude stát chockpick? Jakou na to máme marži? 2,99, takže 6,5. OK. 6,5. A sem dáme... Ta další mouka, to už nám došla. Já jsem jí dal špatně, co? Jsem jí měl naskládnout tady. Ne! Ježišmarad, co jsem pokazil.
Kolik stála mouka? 5? Asi 5. Dobrý, už jsem tady, sorry chlape. Šup, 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 je to $18, $1 na zpátek, mějte se krásně, naschranou. Už vybrali, o, ty kráso, to jsou horďáci, co celkem? 13,96, to nechápu, jak vyšlo na takovou divnou částku, ale je to možný. Olej nám došel. Platíme co za poštovný? Asi ne, jo, $2. Jak closed after 9 PM? Jakože prostě nám nedoručujou? Haló, může se někdo přijít? I v noci? Storage. Zase můžeme dávat odkládat věci. Jako, enter to finish the day. Aha, dobrý. Jeden produkt nenašel, 4 byly drahý, to se nám furt vyplatí, vydělal jsem 167, 116 byly náklady, profit 51, balance 101. To je v klidu. To je v klidu. OK, open. Barem asi bychom měli zdražit. Potřebujeme ten olej. Potřebujeme rovnou ještě něco. Olej a pastu si objednáme. To jakoby, to asi bude dobrý. Olej, pasta. Pojď, šup. Tak. Tohle je, potřebuji ten olej. Sorry, hnedu. Běžím. Tak, tohle tady zahodíme. Můžeme vyhodit pak. Jenom mouka, to je všechno, pane. Kvůli tomu mě sem ženete, je to přesně $5, díky, naschle. Jdu vyhodit tu krabici, protože to se nám tady maličko plete. Tohle si to tady zatím můžeme hodit, ne, můžu vyhodit sem? Jo, můžu. To něčemu nevadí, to vám prostě necháme položenou. Jako, maličko bych to přeskládal, neříkám nic. Můžeme si tady koupit něco jiného ještě? Ne, my budeme muset odemykat. Jo, my si pak můžeme zlepšovat kasu a takovýhle věci, to vypadá dobře. Market, jasný. Ale proč nikdo nechodí? Jak ta mouka je drahá? Tak já ji zlevním. 71, no je drahá, no tak já ji dám za 4,5, ježišmarja. Tak je trošku nad market value. To jakoby, to tak prostě je, život dává, život bere. Sorry, chlape, no, sorry. Tak. Doskladníme. Položíme. Dobrý den. Pojď mouku, co máš dalšího, jsou jako velký objednávky. Jo, díky, vracím ti 30 centů, bum bum bum, tady to máš, mouka, kartou $9, jasný, co to bude, tady ta věc, která nevím, či tušení, ještě jsi to nikdo nekoupil, jsi ta první paní, mám na tom profit, takže jsem spokojený. Jo, mám si koupit produkt licenci na produkt, to funguje, to bude v managementu, produkt license, aha, jo, a budeme moct prodávat lahvanou vodu, kontesír, narval coffee dark roast, bio vajíčka 8-pack, jo, jasně, ale na to musíme vydělat $200, na to ještě nemáme, takže musíme prostě prodávat, můžeme trochu zdražit samozřejmě, ale jako nevím, jestli to prostě bude dobrý. Jako jsme trochu dražší, ale počkat, na čem máme jako největší ryto? 4,50 tón, to stojí 5, to je málo, to musí stát třeba 5,2. Mouka 3,70, 4 pade. 4,7, nekompromisně. Jo, na dolar na tom chcem aspoň, jo. Já už jdu. Zdražili jsme s tím, co jste nakupoval, takže to už máte za nový ceny. 17,40, naschledanou. Tak na tom máme kolik? 5,98, 6,50, na tom je dobrý vejvar, ale lidi to moc nekupujou. Tady na to máme strašně málo. 4,6, musíme zdražit. Ten na tom, to je dobrý, pasta je dobrá. No ty, všechny ty produkty musí být jako podobný, protože když nebudou podobně jakoby drahý, tak sem lidi budou chodit jenom na některé věci, kterými tady máme levný, což se mi jako nechce. 4,80. Tady to je. Olej, díky, kolik to je. Vracím ti, nic si nevracím. Skranou. Jo, já jsem si mohl objednat ty chleba. Aha, no tak já objednám susu a chleba. Hnedu. Zbytečně tady dávám prachy za susu a chleba. Jo, už jdu, běžím.
Sorry, 14,90. 14,9 je. 14, skoro bych se okrad. 14,90, pasta, vracím nic. Dva chleby, prachy, vracím nic. Takže co nám chybí? Chleba. A to nemáme skoro vůbec, susu. Olej máme, pastu máme, ok, takže chleba a olej. Čokapek nikdo nekupuje, nikdo. No jo, to je dobře. Takže chleba a susu. Dobře. Chleba a susu, tohle to nechcem koupit. Jo, dva čokapiky, zrovna jsem řekl, že to nikdo nekupuje a tady si to pán koupil. $2. Tak, s dovolením šéfe, já jdu tady doplnit susu, protože to si očividně lidi dávají dost. Tady bylo dokonce ve třech polích. To je dobrý. Čokapik. Díky. 6,50. To je dobrá cena za čokapik. Jakože to je lehce nad market cenou. Lehce. Proč jsem koupil mouku? Když jsem kupoval chleba. Jsem tam dal špatně. Ach jo. Vykliknul špatnou věc, zaplatím zbytečný $2 na chlebu, takže to musíme zdražit malečko. 13. Tak, chleba. Štěstí, teď máme všechno skladem. Já jsem řekl zrovna, že ty čokapeky nikdo nechce. A oni se je prodali. Proč se mi tady furt zasíná? Tak, prachy. Co to je? Co to bude? Kolik vracím? Nic nevracím. Čokapek došel prostě. Teď po tady tom. Já objednám čokapek a olej. Olej a čokapek. Jo? Objednám ho prostě. Jak ta pasta je za dobrou cenu? Vůbec to neskoušej, ta pasta je za vynikající cenu. Stejně jako čokapek. Ten máme za banger cenu, jako spíš než za dobrou cenu. Běžím. Jenom susu. To je zrovna předražený. Na to, že prostě pasta je na vás předražená, tak jako nerozumím ty předraženosti, jakoby z vaší strany, paní. Jo, olej, doplňujem. Tak, nevím, jestli to je úplně hezký, jak to tady máme jako vyskládaný, ale jako je to tak prostě. 13, díky, 2 susu. Tak, 11. Měl bych podle mě dokupovat ty věci nějak jako víc logicky najednou, ale to tak prostě občas je. A tohle z tu krabici můžu vyhodit. Tady něco ještě k doplnění, susu můžu doplnit. Šup, nádhera. Ten se dobrý, takhle tady můžu mít vždycky jako ty věci. On se přišel podívat a odešel. Co to bylo? Vlastně jako drahá? Kolik je dražší? Jako je o dolar, no jak dáme za 4,5. 4,5, ať nežeru. Jo, 4,5, až nežeru. Finish the day, jo. Tak jo, ale nemáme prachy. Okay, teď si koupíme tu licenci, to je jako v klidu. Ale bude nás stát $200. 200. OK. Chleba zdražil. Jasně, takže ho dáme za 5. Za 5,2. Chleba zdražil. Pasta. 3,18. Takže ji dáme za 4,1. Co ještě? Mouka? Mouka se měnila 3,15. Dáme 4,2, no. Zlevníme trošku, jo? Zlevníme. No, bych tady rozsvítil, nebo platíme i za elektriku. Já si platíme i za elektriku, co? Co tady je? Management, bills. Jo, já budu muset platit, že jo? Co mi nelíbí, tohle bych nechtěl platit. Nebo jako já vím, že budu muset, ale potřebujeme vydělat nějaký prachy. Zavřeno, otevřeno, tak pojďte nakupovat, já potřebuji jako, co tady vydělávat. Tak jo, máme prachy, jdem koupit licenci. Management, licence, produkt, licence, nakoupená. Což znamená, že teď můžeme prodávat balenou vodu, která nemusí být, musí být v lednici. Ajajajajaj, tohle z toho. Můžeme prodávat coffee roast, na který nemáme peníze ještě. Nemáme na ně peníze. A nemáme peníze ani na černý čaj. Takže teď musíme prostě jakoby vyprodat naše zásoby, protože jsme na mizině. V podstatě, a to bychom potřebovali koupit ještě jako, nechal proč tu vodu musíme prodávat jenom jako v lednici, jo. Eventually. Jsme vydělali nějaký prachy nazpátek. Teď můžeme teoreticky koupit ten čaj, na tom bude profit, nebo kafe. Pojďme koupit kafe. Jo, pojďme prostě vydělat nějaký prachy. Na kávě.
protože to bude dobrý produkt, podle mě smarží. Narvalo. Tak dáme to sem. Moment, už jdu. 12. Dáme to za 12. Na tom bude krásný profit. Tak, dvě pasty za 8,20. Já vracím 80 centů. Tady to je. Dvě tady ty sladký srágory. Nevracím nic. Olej kartou 5,20. Nechci si koupit kafe? Máme vynikající kafe. Vynikající kafe. Já zase potřebuji něco dokoupit, co? Potřebuji dokoupit pastu. Mouku si nikdo nekupuje. Proč si nikdo nekupuje mouku? Dáme ji za 4. Dáme ji za 4, prostě. Ať si pro ní někdo jde. Vem si tu mouku. Nechceš. Ne. Kafe? Ne? Okej. Okay. Proč je ten olej tady? Tady vůbec neměl... No, to je jedno. To nevadí. Dva chleby. Jasný. Kartou. 10,40. Kupte si někdo to kafe, když už jsem ho sem dal, sakra. No, mouku, aspoň že tak. Kafe? Ta si bere kafe. Ne, ta si bere nějaký pošahaný čokokoule. Aspoň si bere olej. Hodně oleju si bere. Hodně si to bere. Okay, konečně velký nákupy, no, slušný lidi. Poznám prostě. Kolik vracím? 23. 23, 60. Děkujeme, naschranou. Taky krásný velký nákup. 26, 40. No! O tom se bavím, přesně, o tom se bavím. Tak jo, doplníme mouku. Mám se, nechtěl jsem vás pobourat. Kolik stojí ta lednice, abych mohl prodávat vodu? $200. Tak na to nemáme. Na to teď absolutně nemáme. Ne, to bohužel. Yes! Kafe, chleba, 29, 20 a vracím 10,80. To je ono. Pasta nám dochází. Pasta a chleba. Jo, tak pasta došla. Ne, tak ta mouka není drahá, kámo, ta mouka není drahá. Tu nebudu zlevňovat. Ale potřebuji dokoupit pasta, chleba, čokopek. OK, moment, hned jdu za váma. Takže, pasta, chleba, čokapek, jo, koupit, protože nám dochází, pasta už tam není vůbec, moment, já jenom doplním pastu, co tady, ne, moment, já už jdu, já jenom musím doplnit pastu, to na tom závisí život, tak, dobrý, už skoro markuju, 4,10, ano, další. Jo, nenašel čaj, no já ten čaj koupím, ale jako prostě neměl jsem na to prachy, no. 84. 4,20. Krásná částka. Čokapek, díky, vracím, nevracím nic. Musím rozsvítit, protože tady začíná být tma. Doplnit chleba. Protože chleba nám skoro došel. Oleje, mouku, jenom jedna mouka, paní. 4. Já sem dám balenou vodu, ale já nemám na to prachy. Mouka zase zlevnila, nebo co? 3,15, to je dobrá cena, dobrý, jak já ji dám za 3,9, ale níž nejdu, já vím, že přicházím teda o prodeje, ale jak checkout closed? Open checkout. Šmaria. Dobrý. Běžím, 15,90, vrát 84. Větší nebyla? Ne? Díky. Dobrý, kartou 30,60. Je to tam, píp. Kolik, 30,80. 80. Tak jo. Chybí nám tady něco, čokapek musím doplnit, ten mám tady. Šup. Ano, já vím, já nestíhám. To zrovna jsou velký objednávky. 21, 40 na další den už máme podle na lednice. Já vím, že chcete čaj, to už je několikátý člověk, co mi to říká. A olej, doplňuju. Jo, ne, to, ten tady je. Dobrý, máme všechno. Jo, ten sladký blbinec nemáme. Čaj a tady ty věci. 10,40. Jasně. Cheese, ale já nemám lednici. Já hned tak budu mít lednici, jak vám dám klidně sír. Mě to nevadí, já jsem s tím v pohodě. 1,80.
látky. BioX 8-pack. Tak jo, close. Já tady zvolením zavřu, doplním se své zásoby. Tak, protože jakoby tohle to zvládat je samozřejmě trochu heavy. Tak, tohle to vyhodit. Tohle to vyhodit. Válí se nám tady moc krabic. Máme na to koupit jako bednu. Všichni chtějí čaj. To už tady bylo několik lidí, kteří mi vyloženě řekli, že bych ho měl začít prodávat. Takže to jakoby je v klidu. Mouku konečně si někdo začal kupovat, protože to nikdo nechce. Nikdo. A my bychom si měli koupit ten chlaďák. Chlaďák koupit. Zavřeno. Finišujem den. Finišujem den prostě jako. Něco jsme vydělali. Něco jsme vydělali. A teď je na čase, aby nám přišel ten chlaďák. Ano, nákup. A zároveň potřebujeme koupit balenou vodu rovnou. Budeme na to mít. Budeme na to mít prachy. Na balenou vodu máme. Zrovna na tu máme. A co ještě chybí, nebo co bude chybět brzo? Pasta bude chybět brzo. Takže pastu bych koupil. A ještě nám bude chybět tam ta sladká věc. V těch krabicích. Tak, jo, a to je cukr moučka. Tak to jsem se nevšiml. Ale na ten už nemáme prachy. Takže kupujeme tohle. Kde je náš chlaďák? Tady, tak malý. Tak, chlaďák, voda, voda, to vypadá jak Evian, dáme sem víc pater, jo, já jsem jí dal do 3 pater, tak to jsem absolutní loupák. Voda, normální cena je 2,66, my budeme prodávat za 3,1, aby se to hezky počítalo. Tohle se to zahodit a tady máme pastu, kterou sem naházíme, ale lidi můžou začít chodit. Necháme si tady ty krabice odhozený a já budu spokojený. Já budu spokojený. Mám koupit novou sekci? Jak jako novou sekci? Jo, já bych měl asi koupit to. Já bych měl storage! Na to nemáme. Na to nemáme. Sekce 2. Jo, $350. Na to nemáme. Tady bych měl zaplatit 2 nájmy. To se mi jako nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. To je každý den na stojí $20 nájem. Co děláš legraci? Můžete někdo přijít nakupovat laskavě? Kde jste? Kam chodíte? Co je tohle za město? Kam až můžu dojít, mám spoustu otázek. Můžu tady v tom městě žít taky, nebo jsem prostě jenom otrokem svý vlastní samoobsluhy? To je moje otázka. Snake. Why are we still here? Just to suffer. Every night. I can feel my leg. And my arm. Kafe, jasný. Neříkejte, že chcete čaj. Vůbec neříkejte, že chcete čaj. Protože čaj nemáme. Kartou, 2370. Tak do té lednice teď asi můžu přidat věci, ale prostě potřebovali bychom jako mít větší marži na těch věcech. No, no, tak to je to, o čem mluvím. Kolik vrací je? 15. 15, 70. OK. Jasný. Kolik vracím? 30. 3. 30. Já vím, že nemáme sír, protože jsem na něj ještě neměl peníze. Ale s vašima penězma na něj teď máme. Let's go. Takže ten čaj, ty lidi chtěli, to je strašně drahý. Sír koupíme a vejce. Máme na to? Vyjde nám to? 94. Yes, úplně nemáme. Třeba ještě jednoho zákazníka. Paní, potřebuji vás kasírovat, abych měl peníze jako na další nákup. 17,50, nevracím vám nic. A teď už máme na nákup. Let's go. A jdeme naskladňovat. Jdeme naskladňovat. Tak. Dobrý. Tam se všechny věci musí být v lednici. A já to mám tak blbě daný ty vody. On to není úplně fresh. Neprodávám ho bez toho. Moment. Průměrná cena vajíček 3,98, takže 4,5, ok, a sír stojí 4, sír stojí 4, prodáme ho dráž, než by bylo jako asi zdrávo, ale jo, tady to nebude chvíli dát nic, tomu se nemůže nic stát, tomu se nemůže nic stát. 26, vracím vám krásný dolar. Já ten čaj chci koupit, jo, ten čaj mám vlastně, 7,68, 7,68, když jsem ten čaj koupil, to je vlastně čaj, ten můžu dát sem. Dám ho sem. Nádherný čaj. Nádherný čaj a dáme ho za 6,20. Lehce nad market cenu.
Poslední kafe bylo vykoupený. Věřil byste tomu? $1 na zpátek, co to bude pro vás? Tak ty kráso, my tady jedeme jako extrémně teď. Myslím, že teď jsme začali vydělávat jako ty pravý prachy. Ta pasta není drahá. Potřebujeme susu, potřebujeme mouku, nepotřebujeme, tu máme. Takže susu, chleba, pastu, kafe. Pasta, susu, chleba a kafe. Máme na to vůbec? To je za dost peněz. Nemáme na to. Pasta, susu, chleba. Máme něco z toho jako ještě dost? Nebo... Jo, teď už na to bude mít. Dobrý, $20, 4. Bych mu mohl vrátit víc a zeptat se, ať mi taky vrátí, ne? Ale, hele, moment. Koupit, jenom doplním. Ježišmarja, kolik toho tady máme. Šup. Kafe. Já vím, že čekáte, já už běžím. Tak. Dobrý, jo, už jdu. Šup. Kolik to bude? 23, 40. Kráso, nestíháme. Vůbec nestíháme. Hodil by se mi nějaký jako zaměstnanec. 80. Já, teď tam mám kafe. Teď kafe máme. Susu, jo. Ne, to bylo jinde, susu bylo tady. To bylo špatně. Nevadí. A co je tohle? Jo, pasta. Dobrý, pene. Dobrý, já hned to tady uklidím, omlouvám se. 780. Tohle to nemůže zvládat jeden člověk, tady to všechno. Tohle to nejde prostě. Proč si nikdo nekupuje tu vodu? Jako nikdo si tu vodu nekoupil. Jako vůbec nikdo. Ani jeden člověk si nekoupil vodu. Znamená to, že je drahá, nebo jako co je s tí špatně? Kolik vám vracím? 85. Tak takovýhle mám nejradši prostě, jako. Takovýhle mám nejradši. Dal jsem tu vodu moc drahou, nebo? Hele, první zkásnu týpka, protože to je první člověk, co si dal vodu. Jako vyloženě. Nic vám nevracím. Zlevníme tu vodu, 2,66, a my za 3, jako OK, ale prostě přijde mi to jako levný. Přijde mi to jako moc levný prostě, že ty lidi vůbec jako neobíráme na tom. 24. Olej, díky, 10,40, vracím 9,60, jo. A 60. Rozsvítíme. Tak, teď tady můžu trošku pofackovat ty krabice, protože by se nám tady hodila možná samoobslužná pokladna, aby jsme to nemuseli dělat. Vydělali jsme celkem dost peněz teď, Pasta je prázdná, olej můžu doplnit, aby krabice taky byla prázdná. Já tady mám 2 zbytkový s pastou. Mouky už jsou jenom 4, ty tady možná poberou, co to pobrali? Čokapeky už nemáme žádný. Mouka, doufám, že jste si všichni přišli pro čokapeky na snídani. 1,10. Přišli si pro čokapeky. Já jsem z toho dělal srandu a ono tak je 31,60. A pro vás to bude co? Jo, mlíko nemáme. Do příště vylepšíme. Tak. A je to tady. Myslím, že asi můžeme. Ne. Ještě někdo jde? Doufám, že se nejdeš pro čokapek, protože jestli jdeš pro čokapek, tak ten nemáme. Ne, dobrý, pro čaj, pro mouku, balenou vodu? Ne? Škoda, mohli jsme se nějak jako domluvit. 80 centů. Jo, pro co jdeme? Chleba, nějaký tady ty essentials. Čokapek, no, ten si šel pro čokapek. Tak jo, zavřeno, udělali jsme profit. Já vždycky chci zavřít ty dveře, ale nejde to. Přežili jsme 4 dny, dostali jsme náš obchod do profitu a vy mi dejte vědět, jestli chcete vidět, jak budeme pokračovat dál. Mějte se a zase někdy. Čau! We'll be right back.